Míla. Mílo, mílo, ušatý mílo, střádáš smělé plány. Mílo, mílo, báječný mílo, máš klíč od kouzelné brány. Má dobrodružství, s tebou chci sdílet, rodičům být oporou a zažít krásné chvíle. a těm, co bloudí tmou, podat ruku pomocnou. Mílo, pojď si hrát, hrát! Mílo, mílo, náš malý mílo, jsi skvělý kamarád. Karneval. Je prýma, Tomáši, že mi pomáháš připravit karneval. Hauk, šerif Míla má úžasný kostým. Hauk. Viď? Ten mi udělala maminka. Děkuju, náčelníku Rychlý orle. Koukej, jde sem nějaký pirát. Koukneme se, kdo to asi je. Dobrý den, pane piráte. Vítejte na karnevalu. Vincku, jsi to ty? Vincek? Určitě to je Vincek. No tak, Vincku, víme, že jsi to ty. Kdo jiný by to mohl být? Jo, zapomněli jsme přinést limonádu. Hauk, dojdu pro ní. Dobrý den, vítejte na karnevalu, urozená princezno. Moc vám ten kostým sluší, princezno Dito. Dito, jsi to ty? No jo, tohle asi Dita nebude. Dobrý den, astronaute, vítej na karnevalu. V té helmě je vedro. Martine, pospěš si, už bude svačina. Ale kde je Dita? Slíbila mi, že přijde. Dobrý den, pane klaune, vítejte na karnevalu. Promiňte, nejste vy náhodou... Ptal jsem se, jestli náhodou nejste Dita. Eliška, tak princezna je Eliška. Vůbec jsem tě nepoznal. Haha, to je Vincek. Klaun je Vincek. Hoho. Máme karneval a moje nejlepší kamarádka Dita vůbec nepřišla. A přitom mi to slíbila. Ale Mílo, koukni, já tu jsem. Je, Dito, to jsi ty a v masce piráta. To se ti tedy povedlo, to bych opravdu neuhodl. Pojďte taky tancovat. Ano, hrozně ráda tancuju. Co? Ale tohle není hlas piráta. Kdo vlastně jsi? Hádej, Vincku, ale to neuhodneš. Míla nejsi, ani Tomáš, ani Martin. Tak kdo jsi? To jsem já, Dita. Cože? Dita jako pirát? A proč by ne? Piráti jsou přece kluci. Ne vždycky. Existovaly i pirátky holky. Opravdu. A taky kovbojky. Hauk. Dobrý den, děti.
Hráli v českém znění Eva Spoustová, Kristýna Lukešová, Petra Hobzová, Radovan Vaculík a další. České znění připravili Gabriela Kliková, Lenka Lukešová, Zdeněk Hrubý, Hana Somolová, Markéta Vyšínová, Alena Poledňáková, Pavel Fuchs, Iva Valentová. Vyrobila Česká televize 2015.